Priatelia, nová značka v Kubica Športe, značka Avona. Je to švajčiarsky výrobca, nemecký sklad, veľmi vysoká kvalita. Sú to horské bicykle, XCčka, nejaké gravle. Niečo si o tom teraz povieme. Mám tu obchodného zástupcu pre značku Avona, Ondra. Ano, z Bike Brothers mám na starosti Českou republiku, Slovenskou republiku, značka Avona. Ja sa veľmi teším tejto spolupráci. Sám už na takomto bajku dlhšie jazdím. Ono sa to volalo predtým Arc 8. Možno si povieme aj troška k histórii v krátkosti. Ale sú to veľmi ľahké, veľmi pekné, také minimalistické bajky. Ja som z nich úplne nadšený, takže teším sa, že ich máme v ponuke, že sme dostali takúto možnosť. Tak verím, že sa aj vám budú páčiť. Nie sú to úplne najlacnejšie bajky, ale ten pomer cena, ja si myslím, že je taký dobrý. Myslím, že tu kvalitu si to kolo dokáže obhájit. Presne tak. V podstate ja už nejakého pol roka jazdím na takejto mašinke XC-čkovej. Je to Avona Silva. Přesně tak, za tou značkou stojí dva lidi, kteří se dlouho pohybují v cyklistickém biznise. Je to Max Koch z Německa, jeden z majitelů, který se stará vlastně o logistiku chod té značky, a důležitý člověk Jonas Miller, švýcarský konstruktér, člověk, který léta dělá v cyklistickém průmyslu, působil v značkách jako DT Swiss, BMC a nebo Santa Cruz, a v určitou chvíli si chtěl splnit svý konstruktérský sny a vlastně svý nápady z papíru dostat do reálu, takže vlastně spojili se a šli do téhle značky. Je to malosériová značka, nicméně za mě s velmi zajímavým produktem, kde všechny ty věci jsou jejich design, nepoužívají žádný sdílený formy nebo technické řešení jiných výrobců, mají vyvinutý svoje věci. Sídlej v Německu, ve Švýcarsku a vyrábějí na Tajvanu u prvotřídních výrobců. XC-čkovej bike, Silva. Toto je ten bike, ktorý ma úplne nadchol. Keď chodím aj po pretekoch s našim racing tímom, tak videl som tam už zo pár týchto bajkov a jazdia to aj vo svetovom pohári. Je to vlastně kolo udělané na to moderní cross country, nebo dá se říct dneska jako down country se říká, vyšší zdvihy, velký pneumatiky, velmi položená vidlice, prostě jako ostrý ježdění. Najlepšia váha, progresívna geometria, troška vyšší zdvih, presne to, čo som hľadal. Ten bicykel je extra tuhý, perfektne spravený a vynikajúca váha. Tá geometria to ma úplne dostalo, a keď som to aj vyskúšal, tak presne to bolo to, čo som hľadal, to, čo som chcel. Je to vlastně filozofie toho konstruktéra je, že on chce mít funkční, ale jednoduchý kolo. Když se člověk na to podívá, tak tam jsou velmi jako jednoduchý linie a má vymyšlený velmi jako jednoduchý, ale funkční systém odpružení, kde vlastně místo vahadla používá slider, kde jsou vlastně takovýhle slider a kluzák. Je to vlastně stejný systém, jako se používá u odpružené vidlice, kde je dvoubřitový těsnění, jsou tam tyhle kluzáky a ten tlumič, vlastně celý ten chod, ta kinematika je vlastně v linii. S tím, že jak je to uchycený na 4 místech, tak díky tomu ten rám může být jako velmi subtilní, může si tam hodně hrát s materiálem a dostanou se na velmi nízkou právě hmotnost toho rámu, aniž by utrpěla tuhost. Takže to kolo je tuhý, jde dobře za pedálem, člověk si může na tom dovolit jako hodně, ale přitom prostě je tam pořád ta nízká hmotnost. Presne tak človek, keď sa na to pozrie, tak ho zaujme presne táto časť, že čo to tu konštruktér vymyslel. A za mňa musím povedať, že funguje to a je to bezproblémové. Mne to príde veľmi citlivé a extra tuhé. A moja váha aktuálne není úplne najlepšia, čiže 95 kg. A teda dovolím si tvrdiť, že dole kopcom sa celku nebojím. A páči sa mi to, ako sa to správa, a hlavne to, že
ja som taký troška bordelár, alebo teda taký, že nerad sa o bicykle starám, ale mi to príde také, nikde mi to nepúka a furt mi to funguje, nemusím stále niečo doťahovať, čistiť. Samozrejme, štandardná záležitosť, utrem od prachu, silikónový olej, ako o vidlicu, tlmič, teleskopka, ale inak A u tohle systému to fakt jako stačí, jo, ta minimální údržba, protože tím, jak mám prostě dvě velký ložiska schovaný v rámu, tady ložisko není, fungují na flexi materiálu a tady mám jenom ten slider, tak je to jako velmi, velmi jednoduchý systém. Jo. Tam jenom si dát pozor, vlastně to dvoubřitový těsnění nějak jako neodmašťovat, aby to nezačalo vrzat, starat se o to úplně stejně jako o kluzáky vidlice a pak s tím vlastně není vůbec problém. A v momentě, kdy už jako po letech to dostanu na nějakou životnost toho materiálu, protože samozřejmě tohle to jsou gumy, tak se mění vlastně celý ten slider, ten pohybový mechanismus těch tyček, ale tam se bavíme o nějakých jako 100 eurech a je to jako i poměrně jednoduchý to vyměnit, takže když si to porovnám s nějakýma virtual pivotama, s těma složitýma systémama, tak vlastně údržba toho kola je dost jednoduchá. V jednoduchosti je krása, tam ma zaujali aj tie riaditka, ktoré majú 220 gramov, myslím, a krásne to vytvára taký pekný kokpit. V podstate riaditka sú takou jednou súčasťou spolu s predstavcom. Takisto aj to hlavové zloženie si spomínal, že v podstate tie trúbky sú pekne vyvedené, je tam aj tá pena, čiže ten bicyklík nikde nebúcha, je to pekne aj v teréne. Ja nemám rád hlučné bicykle, ja mám rád, keď idem po nejakých nerovnostiach, kamienkach, keď si to užívam a nepočujem tam nejaké klepotanie bovdenov alebo tieto veci. Je to přesně tak, je to příjemný, tichý kolo v tom terénu, ale vlastně mě na tom jako nejvíc baví to kolo, jakým stylem jede do kopce, ale jakým stylem pak jede z kopce. Což je vlastně hodně díky té položené hlavě, předkopnutý vidlici, kdy v té pomalejší rychlosti se to může zdát i díky těm vlastně tomu posedu, kdy tam sedím hodně trailově, je to krátký, tak se to zdá takový vračí, ale v momentě, kdy to kolo dostane nějakou rychlost, tak to za mě jede jak po kolejích. Jo, jako kluci, co na tom jezdí cross country a jsou dobrý technicky, tak říkají, že je na tom jako vlastně baví jezdit, že je na tom i baví jako skákat na tom kole, že to poslat někde do vzduchu a teďka to kolo vlastně vyšlo v testu na MTBS a je to pěkně vidět ve fotkách, jako že tam mají hodně fotek, jak tam lítá vzduchem bokem a že to k tomu vybízí to kolo, no. A vydrží to. Je to udělané prostě na moderní cross country, kde ty tratě jsou dneska jako velmi, velmi těžký a dostávají se vlastně už někam, kde dřív bylo totálně trailový ježdění a dneska se to jezdí prostě na cross country kolech se 120 s dvihama a 24 lehkýma gumama. A i díky tomu rámu, super. Díky těm lehkým řídítkům vlastně se tam dají stavit na tom velmi lehký komplety, kde se bavíme o těch nižších specifikacích s hliníkovýma kolama jako 11-kilový kolo a v momentě, kdy mám karbonový kola, kdy mám vyšší sady a tak není tam problém se dostat jako pod 10 kg. A to se vůbec nebavíme o nějaký gramařině, že bych tam dával nějaký super lehký kliky a super lehký kola pod kilo. To v momentě, kdy jdu ještě do tohohle, tak se jako není problém se dostat k 9 kg. Tam sme vo veľkostiach iba M a L, v podstate, lebo tieto dve veľkosti nám tých zhruba 90 až 95%, čiže kto je extra vysoký alebo extra nízky, tak tam má bohužel smolu, má troška smolu, ale jako říkáme, že vlastně nad 160 plus je v pohodě a do těch 190. Tam samozřejmě je to i o tom, jak ten člověk má dlouhý nohy. Jasné. Jo, ale bohužel je prostě jako lidi 195 dvoumetrový lidi se na to prostě neposkládají na to ISCčko. No. A vidíš to, musím spomenúť ten Arc8 v podstate na štarte nejakého svetového pohára. Tam došlo k nejakému crashu, že utrhol stred. Ale Máme na to nějaké vysvětlení? Vysvětlení na to je, protože oni ty rámy pak dali na trhačku a zjistili, že on to nemohl v životě zlomit na tom rámu, že prostě nemohl vyvinout. I když ty kluci dokážou udělat přes 1000 W na tom startu, tak zjistili, že to kolo muselo být prostě zničený, že ten rám musel být naprasklej a on vlastně jenom na tom startu to dotrhnul.
Netreba sa... Z níž se dá všechno, vůbec když na tom budu jezdit jako světový pohár v cross country. Takže, ale ten rám je otestovaný a jednoducho to funguje, takže Přesně tak. netreba sa bať. Čiže toto boli horské bajky a nás ešte zaujali stále aktuálnejšie a dopytovanejšie grevle. V podstate Kalis, tak toto priatelia je za mňa. Hoci som není úplne zastanca gravelu, ale asi takto, keby som si mal kúpiť gravel, tak asi by som si takýto nejak predstavoval. Tento minimalizmus, že tu vôbec nič není naviac to, čo by nemuselo byť, všetko vlastne poschovávané, čo sa týka Bowdenov. Elektrická sada 1x13 karbonové kolesa, presne toto je. Toto som vážil, toto má 8,2 kg. Čiže vidím, že ty na Kalise asi aj jazdíš, toto je tvoj bike. To je moje kolo, no. Keby si nám možno len povedal nejaké vychytávky toho rámu, si spomínal nejakú aerodynamiku, že sa tu pohrávali. Jo. Kľudne na tvojom bajku môžeme odprezentovať. To kolo vlastně od začátku vymýšleli jako rychlý sportovní kolo. Chtěli to jako kolo na závodní ježdění, anebo kolo pro lidi, kteří chtějí, aby to kolo prostě jelo, aby šlo za pedálem, aby frčelo, takže celé to kolo je dělané v aerotunelu. Řešili hodně tvar hlavy, řešili tvar vidlice, náběhy toho, ale na druhou stranu zadní stavba, tenký profily, protože zase říkali, jo, jako rychlost, ale ten gravel má mít taky nějaký komfort. Je to dělaný na široký gumy, bez problémů, to v tom mám vlastně, teďka tam mám uší, jakože pro mě letní obutí, ale na zimu, na horší počasí jsem tam měl 50 hrubý Pirelky a úplně v pohodě, jak vidlice, tak zadní stavba, to se to tam krásně vešlo. Mají i moc hezky vyřešený vlastně vnitřní úložný prostor, asi můžeme takhle ukázat. Máme nějakou pacíčku, kterou je nutný nadzvednout, je to, aby se to neuvolnilo samo a je vidět, že ten rámek prostě krásně čistý, všechno tam má svý místo a díky tomu, i když vlastně na tom gravelu vlítnu do nějakého terénu, na nějaké nerovnosti, tak to kolo je příjemně tichý a vlastně nic mě tam nerozčiluje nějakýma zvukama. Ten kokpit, co tam je, tak je jako vlastně hodně blízko jako silničnímu, není to úplně gravelovej, který by byl nějak jako hodně dole vyosenej. Tohle jsou 40 řídítka a mám vlastně M-kový kolo. S tím, že já mám radši na tom kole takovej jako spíš bajkovej, jak jsem odkojený horským kolem, tak mám radši prostě takovej zpříjmenější posed, takže to kolo mám na sebe i proto ta vytaženější sedlovka, kratší představec a aj toto si také fajné mekučky, príjemné. Jako ten komfort tam chci mít na tom kole. A přece jenom, když jako ten člověk na tom jede nějaký bomby po horší cestě, po nějakých roletách, tak samozřejmě něco poberou ty pláště, něco pobere ten karbonový rám, ale za mě jako široký omot taky hodně pomůže. No. Výborne. Tam aj to uchytenie sedlovky vypadá úplne excelentne, keď to pozerám, tak v podstate je to zakrytkované. Jo, je tam vlastně vložený hliníkový segment, není šroub, že by šel skrz rám. Je to vlastně na vazelínu vložený dovnitř, jednoduchá rozpěrka, takže za mě velká výhoda, že to není spojený s rámem. V momentě, kdybych si tady strhnul šroub nebo to, tak měním jenom ten segment. Neřeším nějaký problém, prostě, že se něco musí dělat s rámem. Jo, úplně stejně jednoduchá ta krycí léga, která se tam poměrně špatně dává, ale o to líp tam zase drží. Jo. A za mě teda jako velká poklona SRAMu a jejím 13kovým sadám. Vlastně hned jak to vyšlo, tak jsem si to pořizoval na tomhle kole a přijde mi vlastně odstupňování té kazety, mně přijde fajn, rozsah, mám tam 42 převodník, krásný, jako jak mají velmi pevný pružiny na těch přehazovačkách, tak to i pomáhá tomu, že to je tichý v terénu. Skvělý tvary dualů, jde to hezky do ruky, ergonomicky úplně někde jinde než ty původní a hlavně prostě brzdy, který brzděj a který jsou tam, kde mají být. No. Možno ma len napadlo, tu máme veľkosti SML XL. Přesně tak. OK, tu sa potom dá sa vyberať prípadne aj dĺžka. Délka představce, šířka řídítek a dá se vlastně i specifikovat délka klejk a offset sedlovky. Buď to přímá sedlovka, anebo s offsetem.
OK, takže keď bude buď to, čo máme na predajni, alebo vieme to potom aj konfigurovať. Ta individualizace vyloženě od toho výrobce je tam možná. Výhoda toho je, že oni nemají kola přímo v krabicích, ale vlastně u nich ve skladu jsou skladem rámy a komponenty a v momentě, kdy se to kolo objednává, tak se dává dohromady. To je právě ta variabilita toho, výborně. Proč mi ten výrobce, jako, že mi umožní si zvolit délku klik, že mi umožní si vlastně to kolo specifikovat tak, jak ho potřebuji. To dodanie je plus minus? V sezóně jsme kolem těch 3 neděl, kolikrát i rychlejc. Takže ja viem, že tieto bajky aj na vašej stránke, na vašom YouTube troška predstavujete, máte tam pekné YouTube videjka. Ano. Vynasnažili jsme se, máme i s ježděním, s jezdcema, který umějí jezdit a máme tam natočený. Máme tam natočený Kalis, máme natočený Velum silničku a Silva brzo bude, takže určitě se můžete, jestli dáte link někde na kanál, takže tam ještě další informace. Takže koho ešte aj zaujala táto značka a chce sa o tom troška viacej aj podebatovať, tam aj nejaké komentáře, aj tieto veci, takže tak. YouTube, Bike Brothers. Bike Brothers, přesně tak. Když jsme se bavili o té individualizaci, tak Arkej, nebo Avona nabízí i vlastně, jak jsme se bavili o barvách, tak barevnou variantu, černou variantu, ale nabízí i variantu ready to paint, kdyby někdo chtěl jako hodně svoje kolo a řešil vlastně individuální design, tak jsou jedna z mála značek, který dodají rozložený kolo s nenalakovaným rámem. A už je to pak vlastně na prodejci se zákazníkem, že můžou řešit nějaký individuální design. A potom tu farbu kdo řeší? To si řeším individuálně? To si řeší zákazník s prodejcem, jak vyloženě to chce mít, v jaký barvě. Avona k tomu dodá grafické podklady a on už si pak vyřeší jakou barvu. Ale ta možnost tam je. Toto, keby som vedel, toto si nejak vymyslím, ale do budúcna, hej, lebo však nemáme tam sériovú oranžovú. Dobre vedieť. Výborne. Veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. Díky. A že si nám to takto pekne predstavil, priatelia, takže ak máme nejaké otázky, kľudne do komentov, tešíme sa na vás. Ja si myslím, že táto značka by mohla byť nejakým spôsobom zaujímavá. Sme tu, Kubica Šport, Žilina, Liptovský Mikuláš. Díky. Ještě raz, ahoj. Díky.